Tak, v minulých videích jsme si vlastně vytáhli data buď pomocí Screaming nebo pomocí import.io, ale potřebujeme si ještě trochu vyčistit, vytáhnout si ty URL adresy a další věci, proto si ten dataset natáhneme do OpenRefine. Já tady budu mít ten dataset toho Screaming, ten import.io nemám udělaný, že by mi zabral třeba 2 hodiny a to se mi nechce tady čekat. To znamená, vezmu si ten soubor toho Screaming, co jsme si vlastně v tom videu importovali, dám si další. Tak, teď je důležité podívat se na ten náhled. Vidím tady, že mám 2 řádky, které jsou vlastně jakoby, který můžu ignorovat. Tak dám ignore první řádky, teď vidím, že mám správně tu hlavičku a vidím, že tady mám i některé jakoby sloupečky zelený, to znamená, že jsou to braný jako čísla. Co my tady máme? Máme tady vlastně HTML kód té kategorie a těch dalších věcí. Založíme si tady ten projekt a jdeme na to. Asi tady smažu tyhle sloupečky se status kódem, protože ty mi tak nějak jsou pro naše potřeby k ničemu. Tak, co teď potřebujeme? Chceme vytáhnout z té kategorie 1, 2, 3, 4, chceme vytáhnout URL adresu vlastně té sekce a chceme vytáhnout i název toho produktu. Všechno tam je jakoby za escape, to znamená, že to vypadá docela ošklivě, ale to nebude takový problém si udělat. To znamená, dáme si nový ten, add column based on this column, založíme nový sloupec na základě tohoto sloupce, použijeme vlastně funkci jako parse HTML, která mi dovolí vzít nějaký atribut z toho HTMLka. Říkáme, že chceme jako vzít Ačka, což jsou vlastně odkazy, a chceme z toho vzít tak href, což je odkaz, ale ono tady ještě z toho vznikne jeden problém, že ono tam těch odkazů, my musíme mířit na konkrétní odkaz, protože se nám vrátí pole, to už je asi jedno. A teď potřebujeme teda vzít HTML atribut, kterýmu říkáme href, a vidíte, že z toho mám jakoby ten odkaz. Teoreticky, kdybych opravdu chtěl, tak jsem schopný si k tomu jakoby přidat i třeba celou tu cestu, jo, toho webu, to znamená, mohl bych mít něco jako, já schválně tady udělám teda tu stránku, skopíruju, budu tady mít jakoby světbot, teď už jsou na HTTPS, tak to tady dám takhle, a mám tam to lomeno, jasně, a potřebuji to tady spojit. Tak, to znamená, vlastně mám jakoby celou tu URL, kdybych to chtěl, nemusím to tam mít. To znamená, tohle pro mě je vlastně URL adresa kategorie první úrovně. Takže URL kategorie 1. Tak, dám OK. Úplně to samý udělám na úrovni kategorie 2. Bude to fungovat úplně stejně. Tak, to samý URL kategorie 2, vidíte tady, že tady mám to jaro a tyhle ty věci. A úplně to samý udělám na úrovni kategorie 3. A úplně to samé udělám na úrovni kategorie 4. Tak. A vlastně u každého produktu mám vlastně odkaz na kategorii té úrovně. A když se podívám teď, abych si to ověřil, opravdu tady mám jarní letní boty, super, to znamená, že mi vše funguje jak má. A teď bych chtěl mít ještě název té kategorie. Tak, název té kategorie. Zase si založím nový sloupec a budu vlastně používat dost podobný příkaz. Zase budu dělat parse HTML, budu chtít select, chci vytáhnout Ačko a chci HTML text. A zase potřebuji z toho Ačka dát jakoby tu první položku z toho pole. A teď vidíte, že to je jakoby ošklivé. Okay. Tak, to znamená, teď je to správně, já bych to asi jakoby rozdělil,
klidně ještě jakoby zpátky. Teď jsme si vytáhli ten atribut a celý ten atribut jsme si pak jakoby unescapeli. Escape znamená, že tam v té URL nemůžou být, v tom URL nemůžou být žádné jakoby prostě tyhle ty znaky, a proto se to takhle jakoby zašifruje, nebo já nevím, jak to nazvat. A teď jsme si to vlastně vytáhli. Zase si to skopíruju a úplně to samé, to bude kategorie 1. Nazvu to jako název. A úplně to samé udělám pro kategorii 2. Název. Kategorii 3. A sakra, mi se to nechce psát znova. Tak si můžu šahnout do historie. A vlastně si to tady jakoby skopírovat. Ten vzorec. Kategorie 3 název. Tak, kategorie 4. Tady to není, a bude to problém všude, nebo... Tento kategorie 4 není, anebo tam je nějaký problém. To má text, escape, to má... Zvláštní. Píše chybu s polem. Nebo dost. Tohle to má. A pardon, já jsem to dal špatně, já to dal na úrovni špatného sloupce. Tak. A je to kategorie 4 název. Tak, to bychom měli. To znamená, máme, teoreticky si můžeme, pokud chcete, tak si můžeme smazat tyhle jakoby hnusné, zahešované věci, které už jako nebudeme používat. Kategorie 2 zase tady to nepotřebujeme. Máme tady kategorie 1. A víceméně máme název kategorie 1, URL kategorie 1, název kategorie 2, její URL, název kategorie 3, její URL kategorie 4, její URL. Tak, ještě tady máme problém, že máme zahešovaný i ty názvy produktu, takže použijeme edit column and transform a tady právě použijeme vzorec unescape, kde unescapenem tohoto malá. A vidíte, že se nám to magicky proměnilo v hezké názvy. Tak, tada. Tak, co ještě se mi tady nelíbí, asi poslední věc, co bych potřeboval jakoby vyřešit, je to, že mám tu cenu a není to brané jako číslo. To znamená, použiju tady takzvaný replace a potřebuju tady dát pryč tyhle mezery, to znamená, použiju replace, value a nahradím to ničím. Což by mělo znamenat, že vlastně místo 19 tam mám odstraněnou tu mezeru. Tak, to bychom měli a zase teď dám edit cells, common transformation to number. Mám z toho udělaná čísla. A někde se mi stalo, že nemám u produktu cenu, ale to asi znamená, že tam opravdu není vyplněná a je to nějaký starý produkt. Můžeme se klidně podívat, kde tam je jakoby s tím problém. Jo, to je nějaký produkt, který má prostě úplně jako, nevím co, ale nemá prostě stejné ceny. Tak, takže to necháme být. Ještě si teda možná vyfiltrujeme ty produkty, které jsou pouze s cenami, což jako jde o nějakých vlastně většinu produktů a tohle celé si dáme exportovat do Excelu. Tak, teď přijde ta sranda a můžeme si s tím jakoby dělat, co chceme. Já si ten dokument otevřu. To je vlastně on. A
Zase si můžu udělat stejný report, jako jsme dělali předtím, vložit si kontingenční tabulku, kde budu mít, tak zase se jdem postupně, chceme název kategorie 1, její URL, chceme průměrnou cenu a chceme jako počet těch produktů, které tam jsou. Trochu si to zobrazíme jinak, tu kontingenční tabulku. Chceme to v nějaké osnovové verzi. Vyhodíme souhrny. Tak. A teď vidíte, že máte vždy u daného produktu, počkejte, já to založím takhle, že máte vždy u daného produktu URL adresu té kategorie, průměrnou cenu v rámci té kategorie a počet produktů v té dané kategorii. Kdybych si to mohl seřadit podle největšího, podle počtu největších produktů v té kategorii. Tak, což bych vlastně udělal tím, že bych to takhle odstranil, dál řadit od největšího a teď tam k tomu přidal tu URL kategorie 1. Tak, to bude fungovat. To znamená, tohle se nám opravdu hodí, když zase chceme nějakým způsobem poznat tu strukturu a třeba už nemusíme dohledávat ani URL adresu těch jednotlivých jakoby podkategorií. Máme vlastně veškerý tyhle ty atributy vyřešený, což je myslím super. A myslím si, že to fakt jako dává svůj smysl, že vlastně máme jasný počet produktů, víme, jakou mají průměrnou cenu, kolik jich tam je a můžeme díky tomu fakt jako vědět, jak s tím pracovat a co s tím dělat. A co ještě super, což asi nestihnu v dalším videu, protože už musím jet, je to, že si můžete vytáhnout k těm jednotlivým stránkám jakoby konverzní poměr. Jo? Co to znamená? To znamená, když někdo vstoupí na tu danou vstupní stránku, tak jaký byl konverzní poměr při vstupu na tu danou stránku, což pak můžete použít pro výpočet jakoby nabídek na proklik, což mi přijde jako super, že vlastně si můžete už jakoby nastavit ty bidy na základě třeba historických statistik a co ještě další super, můžete tady klientovi udělat prostě takový report, kde budete mít prioritu a on vám tady může jakoby u každé kategorie udělat nějakou prioritizaci těch produktů a vy pak budete třeba začínat s kampaněma na ty produkty, které mají jakoby zásadní prioritu. Začnete vlastně těma jarníma, letníma, pak budete řešit kozačky, pak podzim, zimu a podobně. Což zase dává jakoby smysl a víceméně by se dalo říct, že jste schopný z základě z toho datového zdroje to všechno vyexportovat do AdWords editoru v podstatě velmi jednoduše a nepotřebujete k tomu už skoro nic jiného.